A všichni, já jsem dnešního videa, já jsem Sofie a dnes budu dělat dno Q&A. Říkala jsem si, že už jsem to dlouho nedělala a mohli jste se mě zeptat na Instagramu, na co jste chtěli. A já na to dnes odpovím. Já se jmenuji Sofia Skolkosová na Instagramu, jestli mě tam nejde sledujete. A první otázka je, chtěla bys si udělat plastickou operaci? Upřímně ne. Nemám něco proti tomu, ale mně se líbí být víc jako přirozená. Takže ne. Ani nevím, jako co bych dělala. Jako já vím, že to zní takový jako, ale opřímně nemyslím si, že potřebuji něco změnit. Jak dáváš školu? Já zatím přežívám. Já docela taky. Psali jsme už i nějaký testy a ze všeho jsem dostala jakože 7 ze 7. A upřímně úplně fajn. Já jako vím, že to je můj poslední rok. Dá se to. Na jak dlouho jezdíš do Čech? Do Čech vždycky jezdíme v létě a jezdíme tam na tak 2-3 týdny. Většinou zůstáváme tak 2 týdny v Čechách, třeba týden v Praze, týden v Mariánkách a potom ještě jedeme někam, jakože do Německa nebo do Rakouska nebo něco takového. Takže 3 týdny trvá celý ten trip, ale 2 týdny jsme v Čechách. Co studuješ za školu, jaké máš plány do budoucna? Takže já chodím na mezinárodní školu a v Řecku my nemáme prostě jako vy ty různé školy, třeba vy máte Gimpl, potom obchodku, nebo já nevyznám se v tom moc, ale většina lidí tady chodí jakože na základku 6 let, potom je gymnázium, tam musí všichni 3 roky a potom všichni chodí na lítio, což jako taky musíš. Akorát ty 2 poslední roky, protože to lidi má 3 roky, 2 poslední roky si vybereš, jestli chceš buď jakože ekonomii, matiku, jazyky, anebo zdravotní. Ale to, já jsem nikdy, nebo já jsem měla ten řecký systém jenom těch prvních 6 let, takže jsem si to nemusela takhle vybírat. Jsem si prostě jenom vybrala předměty a vybrala jsem si business, psychologii, ekologii, angličtinu, němčinu a matiku. Kolik je 17? Měla jsem v pondělí narozeniny, bylo mi 17, což je crazy, že jako za rokem bude 18. Nad tím nechci přemýšlet. Máš hrozně hezké vlasy, jak to děláš? Thanks, girl. A myslím si, že to je spíš tím, že jim zdravě a tak. Ale já si myslím, že v posledním vlogu jsem ukazovala můj hair care routine, když si myl vlasy, tak se můžete jít na to podívat. Ale používám ten Jisoo olejček, protože mám dost suchý vlasy a myslím si, že je dost dobrý. Workout plan. Já nemám nějaký workout plan, ale když jdu do posilovny, se snažím chodit tak 4x týdně, tak ten týden se nebyla ani jednou v posilovně, protože jsem měla nějaký spolupráce a tak. Ale chodím tak 30 až 40 minut na treadmillu a dávám si hodně velký incline, třeba 12 nebo 15, prostě hodně velký incline a ten speed si dávám tak od 3 do 5, jako záleží, jak jsem unavena a potom dělám nějaký mašiny na nohy a potom třeba si dám ab workout, nebo jsem unavená, si udělám jenom pilates nebo jogu nebo něco takového. Chtěla bys si pořídit domácí zvíře? Nechtěla bych, aspoň momentálně ne, protože chci cestovat a je to vždycky problém s domácím zvířetem. To video na TikTok, co si povědala, že já vím, že jsem hezká, nemyslíš si, že to bylo namyšlené. Lidi, to bylo moje alter ego, ok? Ona se jmenuje Carmen. Co chceš studovat na vysoké? Já jsem našla přesně, co chci a ono se jmenuje Communications and Advertising, takže to není to přesně marketing, ale spíše reklama. Já vím, že se vám to zdá jako ta stejná věc, ale to jinak. Radši stejn nebo klub s kamarády, lidi, klub s kamarády, já nikdy nejsem doma. Jako je to problém. Je mi 17, jo, je mi 17 jednou za život a prostě z toho chci užít, takže doma skoro nikdy nejsem. A hele, jako přes týden se učím, jo, ale chodím tak 2x týdně ven s kamarádama, což jako je to fajn. Děláš nějakou brigádu, po případě jakou? Nedělám žádnou brigádu, protože sociální sítě... Já vím, že ty lidi, co to nedělají, to neuvědomí, ale
ono to je full-time job, jo? Jako fakt nad tím strávím hrozně moc hodin. A neříkám, že to je těžká práce a bla, bla, bla. Jako samozřejmě každá práce má pros and cons. A jako samozřejmě, když někdo jezdí každý den třeba hodinu do práce, prostě je tam 8 hodin a pak je vyčerpaný, musí hodinu jet domů a tak dále, tak je to hrozně těžký. Nebo třeba servis, jo, když každý den ti tam chodí tolik lidí a jsou úplně mimo. Protože mám třeba jednoho kamaráda, který pracuje v obchodě a říká mi nějaký stories, jako oh my god, nebo nes všechny ty talíře, když seš čišník. Tak jako, jsou to všechno těžký práce, jsem hrozně vděčná, že dělám tady tu práci, ale influencering je určitě práce, zabere mi to hodin, takže neměla bych ani čas dělat nějakou brigádu. A hlavně v Řecku. Je to hrozně těžký dostat brigádu, protože nikdo tě nechce zaměstnat, jestli tě pod 18. Prostě hrozný problém si. Kolik umíš jazyku, jinak jsi krásná? Děkuji, umím 4 jazykama. Česky, řecky, německy a anglicky. Řekni ještě něco k tomu, jak jsi byla modelka. Když jsem byla malá, prostě jsem začala fotit, když mi bylo 4, až někdo 9, a pak jsem začala s tím YouTubem. A prostě jsem fotila katalogy a tak a šla jsem jednu přehlídku a nějaký reklamy jsem natočila. Nebylo to něco jako wow, nějaký extrém, ale dost často jsem fotila. Urazí tě někdy nějaký hate, protože jich máš hodně lidí. Upřímně jich nemám hodně. Na YouTube nemám nikdy hate. Jako fakt skoro nikdy. Na Instagramu možná, jestli se nějaký reel dostane na ten Explore a je to dost viral, tak samozřejmě nějaký lidi budou mít prostě ten jejich názor. Nebo co, i na TikToku, ale ty moje sledující mě nehejtují, to je jenom jakmile nějaký moje video se někam dostane a prostě má milion zlídnutí, nebo jako hrozně moc zlídnutí, tak jako tam budou hejt komenty a samozřejmě, když to milion lidí uvidí a prostě, já nevím, 500 z těch milion mi napíše hejt koment, tak jako okej. Okay. Jako upřímně, já nemám ráda každýho, takže nepočítám s tím, že mě každý bude mít ráda a prostě neřeším, co každý bude o mě říkat, prostě to je ukradený. Vždycky by to bylo ukradený a vždycky by to bude ukradený a prostě jsem ráda za ten život, co mám. A nevím to úplně jedno, jestli nějaká borka z nějaký vesnice mi napíše. Prostě mi to je jedno, jestli někdo mi napíše něco, jak vypadáš. Like, okay, whatever. Rady na glow up. I'm flattered. Jako, upřímně nevím, ale myslím si, ještě to zní jako strašný klišé, ale když jíš zdravě a prostě chodíš cvičit a staráš se o sebe, tak samozřejmě, že budeš mít glow, protože on to je jako vidět, jo. A myslím si, že taky někdo může mít glow tím, že si to bude snít hrozně debilně, ale prostě, když se ti změní ta energie, jako když máš kolem sebe dobrý lidi, tak samozřejmě, že budeš šťastnější a budeš mít takovej ten glow. Jako budeš zářit. A když máš jako ty dobrý kamarády a prostě lidi kolem sebe, co máš ráda, mají tě rádi a tak a nejsou prostě toxický, tak samozřejmě, že se budeš cítit líp a bude to i vidět. Nevím, jestli jsem řekla kravinu, ale to je moje rada na glow up. Jako samozřejmě, když si změníš tvoji barvu vlasu a sluší ti víc, tak budeš mít glow up, ale it is what it is. Máš nějakou techniku, jak se učit nebo jak si něco nejlépe zapamatovat? Mně pomáhá, když to prostě napíšu 150krát. Ale já jsem tady to dělala hrozně dlouho, pak jsem si uvědomila, že se ani nepamatuju, co jsem napsala, protože když jsem prostě unavená, tak začnu čumět do země. Do zdi. Tak začnu čumět do zdi a ani nevím, co jsem napsala. A trvá to hrozně dlouho. Takže nevím. Teď jsem zkoušela jednu novou techniku, že si to prostě vezmu. A vezmu si 3 zvýrazňovače. Každý má jinou barvu. A podle toho, jak je nějaký fakt důležitý, tak si to zvýrazním podle té barvy. A prostě si to nějak pamatuju s těma barvama. A potom, než přijde ten test, tak vždycky se zkouším tak, že buď to řeknu do zdi a předstínám, že to je nějaká moje kamarádka. A řeknu to s mojima slovama. Kouký tak v babě. Když ti řeknu, pojď do mojeho pokojičku a začnu ti vyprávět bůh ví co, tak to budeš jako no, thank you. Tak předstínám, že zeď je moje kamarádka, prostě si to stane vysvětlit. A pak to i napíšu několikrát. Kde kupuješ podprsenky? Victoria's Secret, myslím, má nejlepší klasika. Nebo Oysho, nebo nevím.
nechtěla by si něco na sobě změnit nebo v budoucnu. Přemýšlela jsem nad tím se zkrátit vlasy nebo se nabarvit nebo něco takového. Ale pak jsem si říkala, že to je jenom fáze a že mi to přejde a přešlo mi to. Ani nevím, jestli bych něco změnila. Asi momentálně ne. Red flags u chalana. Když ti furt něco brble, jo, jako, nevím, prostě brble ty jeho kraviny. A pak přijde čas, aby... How do I say it? Like, he doesn't keep his promise. Když nedodrží svoje slovo, když ti řekne a půjdeme tam a uděláme tady to a tady to a tady to, pak ti nenapíše. Jako, what the fuck? Like, hello, probuď se. A potom, co je ještě red flag? Já nevím. Myslím si, že když mluví hrozně špatně o jeho bývalých, nebo když nemá respekt k lidem, ale to je jako... Da. Stihneš vynosit všechno to oblečení, co si kupuješ. Lidi, já reálně 80% mého oblečení dostávám zadarmo. Jo, jako fakt hrozně moc toho mám zadarmo. A jako chodím dost často ven, když mám uniformu, tak. A myslím si, že to fakt unosím. Chtěla by si zabarvit vlasy. Já jsem nad tím hrozně přemýšlela v létě. A jen co mě to chytlo, prostě jsem byla jako, já chci nějakou změnu, už to nebaví. A já jsem šla se nechat ostříhat a ptala jsem se tam, co by mi doporučili. Řekli mi, že mám hrozně teplý undertone, jako warm undertone. A že když jsem dám nějaký melín nebo něco, že to prostě bude žlutý, oranžový, hnusný a zničím se vlasy. Takže na blondě to bych nemohla. Nebo nechci úplně blondě, to nějaký melín nebo něco. By to prostě vypadalo blbě. A potom ta tmavá, že taky by to byla debilita, že bych mohla tak udělat tmavý přeliv. Což jako, nevím, myslím si, že to je kravina. Možná si to někdy udělám, nějaký tmavší přeliv, ale to je tak všechno. Máš ráda svůj život jinak, že mám moc ráda? Mám moc ráda svůj život, myslím si, že je super a nic bych na tom nezměnila a jsem hrozně vděčná za to. Co je tvůj fave produkt Narty? Jsi hrozně hezká, děkuji. Momentálně Charlotte Tilbury Pillow Talk Lip Liner, úplně nejlepší lip liner, nebo mám ráda Whirl a Soar Lip Liners od MAC. A potom má Kylie Cosmetics. Její lip linery vydrží tak strašně dlouho. A jinak top produkt Narty je Dior Lip Glow. Úplně se to leskne, ale ne až moc, je to hrozně pěkný. Chtěla bys bydlet v Americe? Nechtěla. Mně se líbí ten European lifestyle. Znám dost lidí, co bydlí v Americe a říkají, že není to ono. Třeba v New Yorku, ale zase ten New York jsem slyšela, že se zničil, že... Myslím si, že to je až moc chaotický, abych tam bydlela. Takže úplně ne. Máte v Řecku maturitu? Ne, nemáme. My máme každý rok na konci roku v červnu exams. Takže je to jakože maturita každý rok. Jo, tak jak bych to popsala. Takže mám prostě zkoušky, ale já mám zkoušky třikrát za rok. Takže furt píšu nějaký zkoušky. Ale v červnu se počítají nejvíc. A budu mít zase ty zkoušky v červnu. Nebo vlastně letos je to v květnu. Co si myslíš o Billie Eilish? Lidi, já ji zbožňuju. Ten její nový album je top. Vždycky se mi hrozně líbily ty její písničky. Kolko frajerov si už mala? Lidi, já jsem to ani nepočítala. Kidding. Ako se vysporiadáváš, lidi, promiňte s tou slovenštinou, s hejtemi, oplivňuje tě to nějakým způsobem? Já jsem to zabila. Jak jsem říkala, prostě mi to je ukradený. Jo, jako, myslím si, že když někdo ti napíše hejt a nezná tě osobně, tak jako sorry, ale jak můžeš mít jako názor? Jako, ani jednu konverzaci si se mnou neměla, tak jak můžeš mít úplně názor na mě? Myslím si, že když nějaký kamarád nebo kamarádka řekne něco špatného o tobě a mluví třeba špatně o tobě za zádama, tak jako je mi to líto, jo. To je ten jediný hejt, co mi je tak líto, ale jakmile mě nikdo nezná osobně, prostě něco řekne o mě, tak jako, ok. Robíš si Photoshop, protože na jedné fotce máš kozy a na další zase ne. Lidi, Victoria's Secret Bombshell bra. Nejlepších 80 euro, co jsem kdy utratila. Běžte teď do Victoria's Secret. Sleduješ Love Island, jestli jo, kterému páru fandíš? Ne.
Lidi, já nechápu, jak to všichni můžou tak žrát ten Love Island. Já na tom nevydržím koukat na TikToku, jo? Občas mi tam naskočí nějaký klip z Love Islandu a já si říkám, ježiš, jako, jak můžou ty lidi na tady to koukat. Jako já nevím, já třeba na Kardashians koukám, což je nějak reality, ale nějak ty love reality přijde strašně takový, nevím, prostě hodně brain rot, jo. Do jaké země by ses chtěla podívat? Lidi, já bych chtěla úplně všude. Hrozně mě láká ta jižní Asie, jako Bali, Thajsko, Philippines a tak. Tady to je můj sen, prostě Southeast Asia trip. Kdy jsi se začala malovat? Ani si nepamatuju, ale myslím si, že když byla karanténa, tak jsem to nějak zkoušela. Takže bych řekla tak ve 13, ale to jsem se nemalovala nějak, když jsem šla ven, nějak hodně. To jsem spíš zkoušela doma, když jsem se nudila, ale myslím si, že jsem se začala malovat jako full face tak v 15. Myslím. Jako foundation a všechno. Tvoje nejpísnička, film, seriál a tak. Moje nejoblíbenější písnička. Teďko nevymyslím nějakou, poslouchám úplně random písničky. Ale cokoliv od Víkenda se mi hrozně líbí, Lana Del Rey. Film, ježiš, jak se jmenuje ten film? Jak tam hraje ten Adam Sandler? A musí hlídat ty dva haranty. A letěli do Afriky. Myslím si, s Jennifer Aniston byl ten film. Já si nepamatuji, jak se jmenuje, ale je to nejvtipnější film, co jsem viděla v celém mém životě. Můžu na to koukat 5x za den. Jak se to jmenuje? Pamatuješ si ten film? Já to najdu. Jo. A cokoliv s Adam Sandler, myslím si, že je hrozně vtipný. A seriál Gossip Girl. Ako robíš fake freckles přes zimu? Lidi, to jsou moje pyhy. Já, kdybych měla euro pokaždé, když se mě zeptala nějaký borec, jestli to jsou moje pyhy, nebo jestli je malou každý den, tak bych byla milionářka. Já se nejdám srandou. Jak bych si malovala jednu. Chtěla bys někdy zkusit jinou barvu vlasů? Já si myslím, že ta zrzavá, nebo já nevím, jestli je úplně zrzavá, protože když řeknu, že jsem zrzavá, tak mi všichni vynadají, že jsem brunet. Tak když řeknu, že jsem brunet, tak mi všichni vynadají, že jsem zrzavá. A on to prostě záleží, co je za světlo. Několikrát vypadám skoro blond, když je hodně sluníčka, jo. Tak v noci jsem hodně brunet a potom, když je sluníčko, tak jsem prostě zrzavá. Ale myslím si, že takový to zrzavý je můj staple, takže nevím, jestli bych si to změnila. Odtěl vlastně povodně pocházáš. Takže jsem napůl Češka a napůl Řekyně. Můj taťka je Řek, moje mamka je Češka. A narodila jsem se v Řecku. Hrozně moc lidí si myslí, že jsem se narodila v Čechách a bydlela jsem tam a pak jsem se odstěhovala do Řecka, ale to není pravda. Jak dlouho se průměrně učíš? Ono záleží, jestli píšu test nebo kolik toho mám a tak dále. Nějaký dny se vůbec neučím. A nějaký dny třeba tak 40 minut, hodinu. Jak dlouho se vůbec učím? Třeba včera, jak dlouho jsem se učila? Hodinu? Dvě hodiny. A když máš zkoušky, tak se učíš? No, hele, několikrát se vůbec neučím, několikrát se učím tak hodinu a půl až dvě hodiny, myslím si většinou tak. A potom, jak mám zkoušky, tak to se učím třeba 12 hodin. Jako to vstanu a prostě se jenom učím celý den. Ale mě to takhle vyhovuje. Já se můžu učit jenom, když jsem ve stresu. Já se kolikrát nemůžu učit, i den před testem to není dost stresu. Musím prostě vstávat v 4:30 ráno, v 5 ráno a mít hrozně moc stresu a to všechno zůstane v té mojej hlavě. Nevím jak, proč, ale je to špatný, no. Ukážeš svůj epilátor na nohy? Já ty tady nemám. To je ten novej. To je ono. Počkej, tak to pořádně ukáž, to jsem taky už vidíš, jsem to přinesla. Já jsem se zase oholit nohy. Pomoc. Ježiš. A je to od značky Brown Silk Apple 5. Tady mám dvě make-upové otázky. Tvůj favorite foundation. Já jsem v životě použila jenom jeden foundation a to je MAC Studio Fix. Myslím, že se to tak jmenuje. A je to hrozně dobrý, takový lightweight a je to moje nejoblíbenější. A Kylie Lip Kit se určitě vyplatí. Tady ta věc ti zůstane celou noc v nartech. Jako fakt můžeš jíst, co chceš, můžeš se napít, co chceš,
a prostě ta retinka tam bude. To je super. Uděláš někdy video z gymu, třeba co děláš za workouty? Mohla bych, ale nemyslím si, že udělám na YouTube. My workout routine, protože nejsem fitness girly, nebo chodím cvičit, ale nejsem úplně fitness instructor a nevím, jako třeba když něco ukážu špatně a pak to někdo bude dělat špatně a oblíží si, tak to je debilita. Ale můžu v nějakým vlogu ukázat nějak tak, co dělám a vysvětlit to, ale nemyslím si, že bych udělala video a cvičte podle mě. Přijde mi, že furt někam chodíš, jak to zvládáš ze školou a tak. Lidi, já nevím. Ale zase chodím večer ven, jo, takže přes celý den mám čas na jinakší věci, ale já jsem si nevzala to IB, takže není to, že se nemusím učit, jako musím se učit, ale není to takový extrém a dá se to. Takže učím se dost a mám prostě super známky. A chodím ven jenom v pátek a v sobotu a vždycky chodím večer ven. Takže mám čas přes celý den něco dělat a time management. Řeknu si každý den, co musím udělat a dokdy mám ty deadlines, tak prostě vyberu si tu věc a udělám to. Jako. A nepíšu si to někam. Třeba když mám nějaký deadlines jako ze spolupráce a tak, tak to nějak prioritizuju. A potom, když mám nějaký zkoušky, tak se furt jenom učím. Kde kupuješ oblečení, potřebuji mít nějaké hezké? Dost na Shinu. Myslím si, že jak mají nějaké ty dražší kusy, že ta jejich kvalita je fakt super, hrozně se zlepšila. A potom ze Zary, Brandy Melville, Subduet. A potom hrozně moc značek mi posílá jejich oblečení, anebo nevím, mám nějaký hezčí kusy. Jeden důvod, proč by si doporučila Řecko. Slunce a jídlo. Lidi, to jídlo v Řecku. Reálně si nemyslím, že nikdy jinde mají tak dobré jídlo jako v Řecku. Já to neříkám, ale já jsem strašný patriot, prostě máme nejlepší jídlo na světě, blablabla. Ale já si nepamatuju jednou, vlastně jenom jednou si pamatuju, že jsem se najedla špatně v Řecku. To jsme byli na Iosu letos v létě a šli jsme do jedné italské restaurace. A měli tam pokeball, nevím, proč jsem si dávala pokeball v italské restauraci, tady to nakomentujeme, ale byly tam olivy a byl to největší humáč, co jsem v životě snědla. To byl... To jsi nesnědla. No, to jsem nesnědla. Ale ty lidi, co to vlastnili, nebyli Řekové. Ale já si myslím, že to řecký tradiční jídlo je výborný. A potom třeba v Atenách máme super asijský restaurace, italský restaurace. Máme super jídlo to mají. A jinak máme tu i hezký pláže a tak. Ale jídlo je asi tady nejlepší. To ovoce a ta zelenina tady mají chuť. Chodíme na trh tady a všechno je takový biologický a má to strašně dobrou chuť. A tady ukončím ten dnešní Q&A. Doufám, že vás to bavilo. Doufám, že jsem neřekla něco, co mě udělá, bych byla cancelled. Karen. Carmen. Carmen? To je moje alter ego. Jsme to vymysleli s jedním mojím kamarádem. Strašně jsem to s tomu smála. Tak teď po každý, když něco provedu, řeknu, to byla Carmen, to nebyla Sofie. No, nezapomeňte mi zanechat like, taky mu udělat odběr a čau, do příště videa.